Dnešního vlogu. Dneska jsem tady opět s Ginger a dneska budeme si nakoupit pár věcí a taky vám ukážu takový můj rychlej každodenní trénink s ní. Takže nejdřív si ji teda vyčistím a nasadlám a pak vám řeknu víc. Takže na Forpintě momentálně probíhá duhový festival. Nejsem toho festivalu úplný fanda, minimálně letos, to ne, ale každopádně jsou tam pár věciček, které si chci koupit, takže si je budu koupit. Tak. Můžu nasednout? Já si vždycky Ginger před cestou přepravákem vždycky takhle ráda pokrokuju. Jo, případně udělám nějakou práci třeba na kruhovce, kam teď taky mířím. A pak ji zase odstrojím, dám ji do přepraváku a pak ji zase zpátky ustrojím na té destinaci a ona jakoby je potom taková víc v pohodě. Tak momentálně teďkon tady kroku na kruhovce. Aby s ní udělala nějakou práci, tak jsem se rozhodla, že tady udělám nějakou práci s otěží, nějaký různý jako zatáčení, kolečka a tak. No a pak samozřejmě nesmím zapomenout ani na cval. Tady si změním směr ve cvalu. My máme docela dost velkou kruhovku, takže se tady dobře jezdí. OK, my jsme teda hotový. Já si jdu teda ještě kapku vykrokovat a pak se vám ozvu na Forpintě. Takže před chvilkou jsme dali na Forpintu, já jsem si Ginger zase nasedlala, už je nějak jako skoro 2 hodiny později. Jdeme si teda nakoupit ty 2 věci, které si chci koupit. Jsou to té věci pro mě. A jelikož Ginger ani Cherry, což jsou moje 2 nejnovější koně, ještě nemají ani ohlávku, tam, kterou jste mohli vidět, tak to byla ohlávka Berryho, takže to ani nebyla Ginger ohlávka. Já se vám omlouvám, dneska nějak, nevím, nefungují hlasivky. A jdeme tady k prvnímu stánku a podíváme se na listicí, co mají a já vám tady ukážu, co chci koupit. Takže když se tady podíváme, tak tady mají dost zajímavých věcí, ale jediná věc, která mě zaujala, jsou ty růžové adidasky. To je prostě must have a jelikož mají i moji velikost, takže přišla jsem se přehodila do kraťasů, ty jsem si vzala s sebou a tady máte ty úžasné tenisky, jako já jsem si, že to je fakt krásně. Sice nemám moc růžových věcí a nechodím v růžový, ale prostě já když ty boty prostě viděla, tak jsem si prostě říkala, že jako bez nich jako neodejdeš, ty prostě potřebuješ. Teď si ještě koupím jednu věc, takže se opět podíváme do toho listu a asi hrábnu po té levnější variantě. Tak myslím si, že jelikož já mám modrou barvu, nosím docela často, to asi bude lepší option a jsem fakt happy. Teď teda asi přesuneme do Morelandu, kde mám v plánu dneska s Ginger trénovat. Takže děláme si takovou výšku do Morelandu, protože ten je od Forpinty fakt kousíček, takže to nám tak hezky vystačí na takovou malou procházku. Já do Morelandu moc nechodím jezdit, já semka chodím jezdit jenom vždycky, když si koupím novýho koně, tak to je vždycky první jízda, na který ten kůň se mnou jde. A jinak semka jako chodím, když právě chodím takhle semka právě kvůli nějakým těm jako akcím, které se tady dějou v Morelandu nebo na Forpintě, tak teď jste takový místo, kde vím, že prostě jsem vždycky vítaná. A již překvapivě tady má hromada lidí tady bydlí
a fakt to je ohromná populace, tak mi přijde, že tady většině nikdo není na těch jízdárnách a vždycky na trénování větší klid. Takže já jsem si trošičku Ginger opracovala, přišlo mi zbytečný vám to znova ukazovat a tady máte nějaký naše skoky. S Ginger jsem si fakt jako hezky pěkně sedla, to se nám trošku nepovedlo, ale na ty skoky nám to s náma jako docela jde. Na to, že mám Ginger fakt jako od středy a je sobota, takže jí mám prosím vás 3 dny a zvládá tohleto, jo. Každopádně s ní plánuju mít 1 závody, jo, ale nevím kdy. No. Tady to mi dělá od té vody furt, ona hrozně nemá ráda tu vodu. Já se s ní asi tak jako vám to jako projdu, aby jako zjistila, že jí fakt jako nic nehrozí, když jako to přeskočí a zkusíme to znovu. Třeba she will understand, že to prostě není nic špatného. Zkusíme to v cvalu jenom. Takovým pomalejším up. Wow, dobrý, jako na to, že jsem na to docela dost blbě jako najela, že jsem mi tam fakt jako kličkovala, tak jsem tak překvapená, že to fakt jako skočila. Občas jsem fakt překvapená, že skočí ty moje nechutné zatáčky, jako občas fakt to přeženu a pak se divím, že mi to ten koň skočí. To jo, vlastně jsem nečekala, že vběhne do té vody a skočí až jako z té vody. To bylo trošičku šok pro mě, ale OK. Tady jste taky rychlý video. Každopádně jsem prostě chtěla ukázat věci, co jsem si chtěla koupit. A aby toto video nebylo tak krátký a nudný, tak vám ještě ukážu ohlávku, kterou chci koupit pro Ginger a pro další, kterou chci koupit prostě pro Cherry. Ukážu vám prostě ohlávky, které plánuju koupit. Takže tady pro Ginger mám vybranou tuhletu zelenou, takovou olivovou. Přijde mi, že je v tom mega roztomilá a že jí prostě mega sluší. A pro Cherry jsem vybrala tuhletu takovou světlo růžovou, bílou. Ty bílý tam prospítá docela dost. Já si myslím, že to hrozně sedí k tomu zbarvení, který Cherry má. A takže podle mě tady to je nejlepší asi kombinace. Každopádně to je asi všechno z toho videa. Doufám, že jak přes to krátké video, taková jako nakupovačka, se vám líbila. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Takže se tady s Ginger loučíme a ahoj.